Do hereckého nebe odešla Zdena Hadrbolcová. Herečce, kterou si ke konci všichni pamatují jako pekařku růženku z nekonečného seriálu Ulice, bylo 86 let. O jejím úmrtí informoval jako první portál Blesk. Poslední dobou na tom nebyla herečka dobře. Jen den před loňskými vánočními svátky byla hospitalizována s vážnými zdravotními problémy. Přátelé na návštěvě ji našli částečně ochrnutou a s očima v sloup. Problém ale byl dostatý k lékařům, tvrdili zdroje extra